totální nasazení zdraví úplně superovej, geniální, skvělej Přeštinský festival. Čau. Nazdár, já jsem Richard Krajčo a zdravím všechny teďka vlastně diváky, asi DVDčka z festivalu Přeštěnice 2008. A doufám, že to bude rok od roku větší. Mějte se. Tak ahoj, TV Přeštěnice, je to tady dobrý. Doufejme, že tenhle pořad, teda ne pořad, že tenhle, no, je váš pořad, bude součástí tohoto festivalu, a i když už já budu mrtvej. Tak čau. Jo, Přeštěnice, nejpohodovější festiák, a lidi, choďte sem. Here in Czech Republic, in Přeštěnice, in this beautiful festival, to all your people, welcome and thank you to be here tonight with us. Salut. Jak jsi to říkal? Něco takovýho, jakože medvěd zdraví Přeštěnice. Něco jakože medvěd zdraví Přeštěnice. Prosím vás, Přeštěnice, 100 zvířat a trošku více. Nic, užijte si krásný víkend, vole, ať vám nescítne sluníčko, vole. Ale zase to není moc, jinak nechylstejte tolik. Zdravím přeštěnický fanoušky a chci vám říct, že tady ten festival je hodně dobrý a myslím si, že bude čím dál tím lepší, protože my jsme tady jako po třetí a každý rok to bylo o hodně lepší, takže myslím, že příští rok to bude ještě větší masakr, takže přijďte určitě. A Štěven se něco řekne, počkej. Já nic nebudu říkat. Já nebudu říkat nic vůbec. Netrafte mě. Se mnou ne, kluci, já nedám dohromady jednu souvislou větu. Teda, když se mi zeptáš, když jsem se narodil a jak se jmenuju, to dám dohromady, ale jinak nevím. Točíš to? No. Jak se jmenuješ? Já jsem Rodarigo, ahoj. A v jaké hraješ kapele? Tak nám řekni, jak se ti vlastně líbilo na Přeštěnickém festivalu, hráli jste tady už po druhý, že jo? Mně se vždycky na Severní Moravě hraje dobře. Ale dobrý to bylo, výborní lidi, zvuk perfektní. Hele, ale slyšel jsem, že se prej chystáte tamhle na tu horolezeckou stěnu, tak prosím tě, ty prej tam polezeš, rekord nějaký dáš. Samozřejmě na to hned jdu, akorát se bojím, že už je ta stěna trošku volezlá. Že už tam ty lidi jako blbnou jako dlouho, víš, aby... Jářku, abych nespat, no. Stroj, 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 stroj! Jo! Až budu mrtvý muž, až budu mrtvý. Chtěl bych se podívat, už nepřítomný. Pro mě je rozhodující to, že loni jsme to byli na velkém pódiu,
který třeba mě osobně moc nebere, a letos jsme tady na malým pódiu, který mě osobně bere, takže pro mě to je příjemná festivalová akce, ale nevím, jestli je to večírek nebo festival. No. Jako mě spíš vyhovují ty komornější akce. No. Jako letos to je snad poprvé, co to vyšlo, nějak bez skluzu, aby jsme nehráli za hluboké noci a podobně. jako v pohodě. No. Jak se vám tady, teda kluci a děvče, dá se říct, jak se vám tady dneska hrálo při Štěnicích? No nevím jak děvčetě, ale nám klukům se hrálo skvěle, protože zaplať pambu nebeský po minulým průseru, kdy prostě se spustil obloha na nás, tak jsme si zahráli a lidi zlatý na to, že to je nultej večer, tak prostě je to vlastně to, jako v sexu, že vždycky ta předehra je vždycky nejlepší úplně na začátku, takže předehra se povedla, tak doufám, jak kluci v sobotu to všechno vylížou.